Co? Co budu držet? Co je? Já nevím, jestli tím držím. Dobrý? Špatný, vole. Fidget spolu, vole. Co nestíhám. Nic na to ještě ani nenase, to už to padá. Já to seru. Propo. Ruku bři. Máme potřeba novou sedačku, já to jasný. Proč? Jsi tam nechal kulky? I v prdel. To je potřeba tak trojprdel, vole. Tak ale, první šlápanec a už je na zemi. Ty vole, už mu to jde, hele ho. Typma. Bylo dobře, ne? Už jo, pokračuj. Říkaj týden, my to možná dáme za hodinu. Za 2. Za 2, no. Ale tak už máme minutu a půl. Tak, první odhodlání. Tak, To je špatný. ne, to je úplně na hovno. Jo, špatný. Jak dlouho vydrží sedačka, to nepsali. A teď si už objednali tu novou. Už teda tam píše jako jak si ji správně nastavit, vole, že? A co nastavit, Že tak si na nezvednete půlkrou druhý kolo, vole, že na půlkrou gumu... Jsi mohl? Ne. Jak na půlkrou bylo kolo na 75%, že to není naplno. Je to zatáčí někoho do prdele. Do prdele ne. Taky tam měli napsat, jak dlouho trvá opotřebení té sedačky. Já myslím, že... Vyzkoušeli. Protože jako jezdíme. Já myslím, že nám to bude trvat tak půl hodiny. Jo. A že tam psali 2 hodiny, tak to asi měl nějaký rekord teda. No což to chytal, vole, to... Nestíhám, vole. Musíš hodně máchat, máchej. Jako prádlo, když pověšíš. Jako když stavuješ okýnka. Jsem zadechanej, vole. Horší než brusle, vole, ještě to jede pomalu. Ty vole, to chytím, pak to pustím, vole. No ještě by tam měli psát, že nejlépe suspenzor. To je možný chránit, že si kupím. Nejlépe pro holky. Kdyby náhodou vaše přítelkyně viděla vaše fialový péro, tak ať se nediví, vole. Jak jsem byl ten beton, vole. No dávám tomu, hele, dobrou minutu ještě. Myslím, že padne nějaká držka, snad ne. No já doufám, že jo. Byla pěkná. Já prý doufám, že jo, ty vole. Protože už mi ta ruka fakt bolí, ale. To nemáš světlo? Jo, někde tam je. Já nevím kde. Nechce se mi zapínat. Mám asi slabou baterku, proto se nezapíne.